neziskovky. Je 16. května 20 hodin a u dalšího dílu pořadu neziskovky vás vítám já, Lenka Roštoková. Mým dnešním hostem je Simona Herstusová z neziskové organizace Centrum na rovinu. Obecně prospěšná společnost Centrum na rovinu se zaměřuje na rozvojovou spolupráci s cílem zlepšení vzdělávání, zdravotní péče a celkové životní úrovně v Africe. Dobrý večer, paní Herstusová. Dobrý večer. Tak já bych vás na úvod poprosila, jestli byste nám představila vaši neziskovou organizaci. Tak my jsme nezisková organizace, která loni oslavila 20 let od svého založení. A jak už jste zmínila, tak v současné době ty projekty jsou rozvojové projekty a konkrétně jezdíme do jedné africké země a tou je Kenya. Tak a něco z historie, jak ten projekt vzniknul, co vás k tomu vedlo a jaký byl takový první impuls? Tak první impuls byl v roce 2000, kdy kolegyně Dana Feminová moc se jí líbil ten projekt vlastně navázání spolupráce s Afrikou a začít organizovat nějaké konkrétní projekty, které by byly organizovány místními lidmi ve spolupráci tady vlastně s naší českou organizací. No a úplně ty začátky, my jsme samozřejmě hledali africkou zemi, kde se mluví anglicky. Oslovili jsme tady studenty v Praze, v České republice a nejvíce pozitivních reakcí právě bylo od studentů z Keni. Takže pak ta první cesta byla směřována do Keni a tam zase jsme navazovali kontakty s místními keňskými studenty, představovali jsme jim naší organizaci, představovali jsme tu naší myšlenku a takhle vlastně jsme se dostali do největšího slamu, do Kybery, dostali jsme se na, na ostrov Rusinga Island a tam vlastně s těma místníma dobrovolní s místníma komunitama se začaly pomaličku plánovat všechny projekty. Řekněte mi, když jste tam přijeli, jak tam vypadala jak ta současná situace, jak tam žije taková průměr, nebo žila taková průměrná rodina? No, já jsem si myslela, že jsem byla připravená, protože než jsem odjela, tak samozřejmě jsem trochu se koukala na nějaké dokumenty, připravovala jsem se, aby úplně jsem z toho nebyla špatná, ale pak, když jsem tam stála na té ulici, tak musím říct, že mě opravdu spadla ta brada, protože to, co jsem tam viděla, tak jsem zjistila, že vůbec jsem se nedokázala představit. Asi největší šok pro mě a největší bezmoc byla, když jsem tam viděla děti ulice, děti, které žijí na ulicích, bez rodin, když už ani vlastně ta místní komunita nebo ty sousedé se o ně nedokážejí postarat, tak oni odcházejí do hlavního města, kde žebrají a pak je tam vidíte, že končí s lahvičkou lepidla u nosu tak tam teda jsem opravdu cítila velkou beznaděj a, a to byl nejhorší zážitek. Takže ta, ta, první cesta, tam mám pocit, že jsem ani nespala, protože furt se mi honily hlavou ty příběhy a takhle právě jsme se dostali i do slamu Kybera, kde najednou vidíte, jak ty lidé žijí, jak že jsou bez práce, starají se o svoji rodinu, pokud chtějí děti poslat do školy, potřebují zase k tomu finance, pokud jsou děti nemocné nebo kdokoliv z rodiny, všechno je placené, všechno je hrazené. Takže tam najednou my jsme se vlastně seznamovali s tím životním stylem a s tou jejich obrovskou solidaritou a obrovskou nadějí a vírou. Takže ten život určitě není jednoduchý, ale tím, že vlastně oni, ten, ta jejich mentalita, ten způsob života je úplně jiný. Takže i v takovýchhle vlastně podmínkách oni jsou šťastní a radostní a, a berou to, že ještě by to mohlo být daleko horší. A když je takový sirotek, jak se to stane? Přijde o rodiče? Nebo já si třeba nedovedu moc představit, že je dítě, který žije na ulici a vlastně ta komunita ho nechá žít na té ulici, že se o něj nepostará. Já vím, že nemůžou, že nemají ty finanční prostředky, ale jak se to tak stane, že vlastně zůstane takhle člověk nebo dítě úplně opuštěný na té ulici? Tam vlastně nefunguje. My jsme zvyklí, že tady funguje nějaký sociální systém, že tady jsou dětské domovy, je tady vlastně nějaké zaopatření, ale tam vlastně tadyhle tu funkci plní neziskové organizace nebo charity, a ze strany toho státu vlastně prakticky není zajištěno vůbec nic. Ale samozřejmě, to, že dítě skončí na ulici, to je až ta poslední možnost, protože ty lidé v těch čtvrtích samozřejmě se starají o ty sousedovic děti. Nebo vidíte tam, že i třeba učitel ve škole říká: Jo, tady prostě zůstaly děti a teď se o ně starám, starám já, než najdeme nějaké řešení. Ale často ta rodina má už svých, svoje děti. a ta rodina mu zabezpečí nějaké přístřeší, ale už pro ně není jednoduché mu zabezpečit školu, aby mohlo chodit do školy, zabezpečit mu nějaký další jeho rozvoj a vývoj. Takže pak takhle ty děti odcházejí. Ale opravdu většina těch dětí z těch čtvrtí, kde my jsme pracovali, tak tam se o ně ta komunita snažila postarat nebo najít nějaké vlastně možnosti, aby aby to dítě neskončilo na té ulici. Jak scháníte pro takto velké projekty finance? My, když jsme začínali, tak Kenia byla ještě prioritní zemí, takže jsme vlastně mohli žádat o nějaké granty. V současné době už to tak není, takže my scháníme finance od jednotlivců, od vlastně jednotlivých dárců přes firemní, přes nějaké vlastně možnosti benefice nebo podporu. A v současné době spolupracujeme vlastně i se Slovenskou rozvojovou agenturu, protože na Slovensku máme pobočku. Jsou tam vlastně také lidé a organizace, které podporují naše projekty a podporují i konkrétně ten jeden velký projekt na Rusinga Island. A koukala jsem, že máte i velké množství dobrovolníků, že vaše organizace je vlastně výjimečná tím, že vy. Fixně zaměstnáváte jenom určitý počet zaměstnanců a že vlastně všichni ostatní jsou dobrovolníci. Mohla byste nějak popsat konkrétně, co obnáší taková práce dobrovolníka pro vaší organizaci? Ano, my, my se snažíme co, co nejvíce minimalizovat všechny náklady, takže pro nás opravdu uh, tam, ta myšlenka, aby co nejvíce z těch peněz dorazilo tam, kam má, aby vlastně nebyly uh, velké náklady na, na provoz, na organizaci a i ta práce s těma dobrovolníkama myslím, že má velkou hodnotu a velký smysl, že my i s kolegyní Danou Femenovou jsme vlastně taky začínali jako dobrovolnice a vlastně jsme si mysleli, že to tak zůstane, ale až vlastně, když pak ty projekty se dostaly do tak velké míry, že už nebylo možné je organizovat o víkendu nebo po večerech, tak vlastně se začal, začali zaměstnávat lidé a my jsme vlastně taky začali být jako zaměstnanci a ty dobrovolníci jsou úžasní, protože oni nám pomáhají ať už vlastně s propagací nebo ze zorganizováním vlastně nějaké propagačních akcí, benefit, často velký zájem je o koordinátorství právě toho velkého projektu Adopce afrických dětí na dálku, takže mají konkrétně na sebe napsané děti, lidé se jim uzaví, ozývají a oni s nima uzavírají adopci, řeší s nima vlastně všechny otázky a komunikaci. To jsou dobrovolníci, kteří s vámi spolupracují v rámci České republiky nebo na Slovensku, jak jste říkala. A když je člověk, který chce vycestovat přímo do té Keny a chce fyzicky pomáhat tam, ať už je to se vzděláváním, se zdravotní péčí, na jak dlouhou dobu takový dobrovolník vycestuje a z čeho tam žije? Tak vlastně ten koncept, který je v České republice a na Slovensku, tak platí. I v, I v té Keni na Slovensku, teda my nemáme žádné zaměstnance, je tam vlastně jenom v současné době manažer projektu, konkrétního projektu toho Rusinga Island komunitního centra Ostrova Naděje. A na, v té Keni to funguje úplně stejně. Tam máme vlastně v kanceláři taky čtyři zaměstnance, a zbytek jsou všechno dobrovolní koordinátoři. Je možné určitě vycestovat, ale my za ty, za ty léta, kdy jezdíme do té Afriky, tak jsme zjistili, že vlastně bez nějaké přípravy a bez nějakého konkrétního projektu, když jenom člověk přišel, já vám rád pomůžu, já teď můžu na měsíc odcestovat, cokoliv bude potřeba udělám, tak jsme zjistili, že ten člověk tam odcestoval, ale pak vlastně ty místní lidé se o něj měsíc starali, všude ho museli doprovázet a po měsíci vlastně říkali, kdyby my jsme si to bývali udělali sami, tak to vyšlo na stejno. Takže pokud někdo chce jet tak musí mít konkrétní projekt a musíme vlastně zhodnotit, jestli to bude mít přínos nebo nebude. Protože i co byla vlastně naše další taková hlavní myšlenka, my jsme nechtěli být další organizace, která přijede, bude tam mít zaměstnaný vlastně lidi z Evropy, kteří to všechno budou organizovat. My jsme chtěli dát důležitost těm místním lidem, kteří jsou skvělí a všechny projekty jsou schopní, aby oni organizovali. Takže vlastně i nechceme tam zbytečně posílat Evropany. Samozřejmě někdy je to přínosné, protože ty zkušenosti se můžou vyměnit, navzájem se obohatit, ale jak říkám, je potřeba mít konkrétní projekt. Te, ale koukala jsem, že spolupracujete s lékaři nebo ze studenty lékařských fakult, který vyjíždějí právě do Keni na vaši kliniku, kterou jste tam zřídili a ty tam jezdí pravděpodobně na nějakou stáž. Tak, přesně tak. A to přesně je ten konkrétní přínos, který tam může mít, protože tam byl třeba na měsíc porodník nebo konkrétně zubař nebo nějaký spe specialista, který vlastně tam pracoval s tím místním týmem lékařským a navzájem vlastně korigoval nebo si opravili nebo vysvětloval nebo doplnil vlastně otázky, které ty místní lidé měli, místní lékaři, aby vlastně ten provoz té kliniky byl co nejlepší. On určitě taky přináší nějaké svoje zkušenosti z český lékařský půdy, když to, když to řeknu laicky, obohatí a naučí je třeba, nevím, tam asi taky máte nějaký místní lékaře. Ano, přesně tak. Je to vlastně jako ve všech projektech, takže jsou to místní lékaři, místní učitelé a ten lékař, jak říkáte, z Evropy, tak vždycky může být obohacením v té dané konkrétní situace nebo velkou pomocí že samozřejmě to byla vždycky i kapacitní pomoc na to dané období. Takže po případě, že by vám chtěl náš posluchač pomoci, tak může buď na váš účet poslat peníze, nebo se nabídnout jako dobrovolník a pomoci vám v rámci vašich projektů s nějakou třeba propagací, s osvětou. Přesně tak, nebo i kdyby měl někdo pocit, že vlastně může nabídnout něco tomu projektu i v Keni, protože ty projekty, jak jste říkala, není to jenom zdravotnictví, vzdělání, ale třeba se tam dělají i další aktivity, jako například farmaření, aby se podpořili a aby se vlastně přemýšlelo o tom, jak ty projekty dostat do nějaké udržitelnosti. Takže kdyby někdo měl zájem jakkoliv nám poradit pomoci, přinést nějaké vlastně užitečné projekty, informace, jak to dál rozvíjet, budeme moc rádi. Děláte třeba i nějaké sbírky, hračky, oblečení, nebo to si tam zajišťujete nějakým způsobem sami? No, děláme sbírky trošku vlastně, co je náročný, jak to tam dostat do té keni. My jsme udělali několik sbírek a vždycky jsme narazili, vyřešili jsme všechno, vyřešili jsme zabalení, vyřešili jsme spedici, vyřešili jsme všechno a pak jsme zjistili, že vlastně po nás chce klinská vláda nebo místní organizace, celní organizace zaplatit Vysoké clova DPH. A my vlastně nejsme schopní tu sbírku předat. Takže když vozíme něco, tak to voří, vozíme, že žádáme v letecké společnosti okyla navíc, aby jsme to mohli vzít. A nebo teď vlastně se nám podařilo před rokem zorganizovat velkou sbírku, že jeden náš sponzor zaplatil vlastně celou dopravu a zorganizoval to. A nebo děláme samozřejmě i finanční sbírky a kupujeme všechno na místě. Je to tam k dostání třeba v těch větších městech? Je, my vlastně většinou, co se kupuje, tak to jsou léky, jsou to vlastně učebnice nebo hračky, sportovní potřeby, takže tohle všechno samozřejmě se dá jednodušeji, když si to člověk tak jako dá dohromady, aby to zajistil všechno, kolik stojí doprava, kolik stojí vlastně času zorganizovat takovouhle sbírku, tak, takže je určitě jednodušší poslat tam finance a nakoupit přímo na místě. Tak jo, děkuju. Tak pokud jste přišli k přijímačům právě teď, tak posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Já tady mám dneska paní Simonu Herštusovou a bavíme se o neziskové organizaci Centrum na rovinu. Pustíme si písničku a v druhém vstupu se budeme bavit o konkrétních projektech, kterým se tato nezisková organizace zabývá. Posloucháte večerní vysílání Rádia Aplaus. neziskovky. Tak to byla skupina Rockset. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Já tady mám dneska paní Simonu Herstusovou, která přišla za organizaci Centrum na rovinu. A povídáme si o projektech, které pomáhají v africké Keni. Tak, budeme se teďka bavit konkrétně o jednotlivých projektech. Já tady mám první projekt a to je adopce afrických dětí. Mohla byste nám ho nějak přiblížit? Tak tadyhle ten projekt má za cíl vlastně pomoci se vzděláním dětem, které Nemohou chodit do školy z finančních důvodů, protože školství v Keni je placené, takže pokud je rodina vícečlená a nemají dostatek financí rodinného rozpočtu, tak ty děti do školy nechodí. Kolik, kolik stojí taková škola v Keni pro, pro jedno africké dítě? Je to 7200 korun na, na rok, na základní školu, ale samozřejmě ty děti už to mají všechny učebnice, pomůcky, školní uniformu, která je povinná uniformu na tělocvik a další vlastně pomůcky, které potřebují. Řekněte mi, jak je to s tím, s tím poměrem? Protože pro nás, pro Čechy, 7000 ročně nemusí být žádná velká suma. Co, je, co obnáší takováhle suma pro jednu africkou rodinu? No, pro ně tím, že si vemete, že ta rodina má třeba v průměru 4, 5 dětí, tak si dokážete spočítat, že zaplatit všem školu je docela náročné do toho rozpočtu. A ještě s tím, že vlastně tam to zaměstnání často není pravidelné, že oni mají nějaké jednorázové práce. I ten výdělek, to ohodnocení za tu práci je samozřejmě jiný než v České republice. Takže je to náročné a vidíte tam samozřejmě spoustu dětí, který se tam starají o mladší Sourozence a ve škole nejsou. A v Keni v současné době jsou vlastně dva typy škol. Oficiálně ve státních školách je školné zadarmo, školy nejsou placené, ale my jsme zjistili, že vlastně stejně ta rodina musí uhradit nějaký školský poplatek do fondu školy, musí vlastně zaplatit dětem učebnice, uniformu. Takže stále pro ty rodiny je to často nedostupné a často tadyhle ty školy mají další problém, že tam je ve třídě třeba i 90 dětí, takže i ta výuka je hodně náročná bez jakýchkoliv pomůcek. Vlastně děti jsou rádi, že jsou ve škole, takže my podporujeme děti, snažíme se je posílat do těch lepších škol, pokud je to možné, aby dostali vlastně to nejlepší vzdělání, které dostat můžou co má člověk udělat, když si chce jedno takovéto dítě adoptovat na dálku? My máme všechny informace na našich webových stránkách adopceafrika.cz. Tam vlastně jsme dali všechny příběhy, popis rodinné situace, odkud to ta rodina pochází, jestli rodiče pracují, nebo jestli vlastně to třeba není sirotek bez rodičů. Je tam fotografie, je tam vlastně i napsáno, jestli už to dítě studovalo a do jaké třídy došlo. A pak je tam kontakt právě na toho koordinátora, který mu se případně zájemce ozve a on už pošle vlastně další detaily ohledně plade, ohledně možného nástupu do školy a uzavře vlastně s ním konkrétní adopci na dálku. Takže ten příspěvek na to konkrétní dítě, který půjde teda za ty peníze do školy, je teda 7 tisíc, jestli dobře 7 na 200 na rok, ano. Takže ta rodina v podstatě tady v Čechách, nebo ten adoptivní rodič zaplatí těch, ten jeden rok té školy, tomu konkrétnímu dítěti, které si vybere na těch webových stránkách. Ano, je to tak, aby už se pak vlastně je možné to platit od měsíčních splátek až po jednorázovou, takže určitě máme zkušenosti, že i třeba takhle školy, studenti, třídy nebo i celé školy adoptují, každý student dává měsíčně pěti korunu, deseti korunu a takhle společnými silami vlastně podporují skoro stejně staré studenty, jako jsou oni sami. A jak probíhá ta komunikace mezi tím adoptovaným dítětem a tou rodinou adoptivní? my zpětné vazby z Keni chceme a vyžadujeme třikrát ročně, protože vlastně je to i pro nás taková kontrola, jestli to dítě opravdu do té školy chodí, protože často se stává, že třeba dítě onemocní, nemůže dorazit, takže my jsme schopni hnedka informovat toho adoptivního rodiče, teď tento term dítě nechodí, řeší svoje nějaké zdravotní nebo rodinné problémy a třikrát ročně tam je teda školní rok organizovaný trochu jinak, než tady u nás v České republice. děti začínají v lednu a mají vlastně rozdělený školní rok do tří trimestrů. Takže chodí do školy leden, únor, březen, během dubna mají prázdniny, což je v každých školách trošku jinak, ale je to během dubna, pak je další květen, červen, červenec, srpnu prázdniny a poslední září, říjen, listopad a prosinec prázdniny. Takže děti dostávají tři vysvědčení ve škole a my vlastně vždycky po tom ukončení toho daného termu tak prosíme ty koordinátory, aby vybrali ty vysvědčení, aby děti napsali dopisy, aby vyfotili vlastně současnou fotku. Pošlou nám to sem do České republiky. My tady v Pražské kanceláři to všechno zaevidujeme, rozstřídíme do obálek a posíláme českým nebo slovenským adoptivním rodičům. A jak chodí pět dní v týdnu do školy? Chodí pět dní v týdnu do školy, ano. Klasicky. Jako? Klasicky někde v nějakých školách mají třeba sobotní doučování, ale je, jinak je to klasické od pondělí do pátku. Koukala jsem na vaše stránky a jezdí i děti z Keni, jezdí sem do českých rodin, do těch adoptivních. Jak to probíhá? To je možné, ale samozřejmě to umožňujeme až dětem, které už jsou vlastně dospělé, už to jsou dospělí lidé, už jim je 18, už teda mají svůj pás, protože pozvat sem nějaké dítě by bylo organizačně, finančně hodně náročné a ani si myslíme, že by to nebylo dobré, protože opravdu ta realita je hodně jiná a často i pro ty 18-letý dětska je to velký kulturní šok ale ty zážitky jsou krásné, protože když jsem přijel někdo, kdo byl s tou rodinou, byli společně v kontaktu, řekněme třeba 10, 7 let, znali se, komunikovali a pak se viděli tváří v tvář, jak v České republice, ale nebo i v Keni, protože často rodiny jezdí v rámci své dovolené navštívit i děti v Keni tak ty setkání jsou neuvěřitelná a zase to přinese vlastně úplně nové obohacení pro obě strany, protože se znají osobně, najednou vlastně je tam ten rozměr ještě daleko větší než, než jenom díky tomu dopisování. A když sem přijde takto student osmnáctiletý, nechce tady třeba zůstat, neřešíte situaci, že se mu zpátky už nechce? Řešíme různé situace, samozřejmě záleží na tom, s čím ten student sem jede. My jsme to řešili, když jsme sem zvali koordinátory, kteří vlastně tam organizují projekty. Tak jsme si říkali, co když teď tady všichni budou chtít zůstat, co budeme dělat. Ale pak na druhou stranu jsme si říkali, vlastně my taky máme svobodu studovat, cestovat, žít kdekoliv po světě. Takže jsme říkali, uvidíme, budeme řešit, až když to přijde. A musím říct, že většina těch lidí vlastně ani o to nepožádala, protože mají to srovnané, vědí ano, já teďka studuju vysokou školu, jsem moc rád, že jsem tady mohl rodinu navštívit, navázal jsem nová přátelství, určitě jsem mladý člověk, chci cestovat, ale vím, že chci žít v Keni. Ale samozřejmě jsem přijela třeba i studentka, která najednou tady viděla, bylo jí 18, ukončila čerstvě střední školu, a najednou tady viděla jenom ty plné obchody, viděla tady ten blahoby, to zajištění a najednou jí to ten život to hodně rozhodilo. Takže za, záleží na každým, jak, jak se domluví. Ale třeba máme i zkušenosti, že jedna studentka Vivien, která v současné době vlastně žije a studuje v Bratislavě, protože ji rodiče pozvali a chtěli umožnit, aby vlastně mohla vystudovat nějakou školu v Evropě. A ta, ta vidí to, že bych navázala tady vlastně přátelství, má tady přítele, chtěla by tady zůstat, ale to třeba konkrétně byl sirotek, že ona nikoho neměla, takže vlastně ta rodina trochu cítila povinnost jí ten život jakýmkoliv způsobem vlastně nějak jakoby obohatit a, a dovést jí v tom vzdělání, jak nejdál to bude možné. To je skvělý. A ještě mě řekněte, přece jenom když tam teda umožníte nebo umožní se vystudovat tomu konkrétnímu dítěti, on vystuduje střední školu, co se s ním potom děje? Ty střední školy jsou hodně obecné, jsou to něco jako naše gymnázia, takže často po té střední škole my ještě pomáháme těm dětem dál a děti studují vyšší odborné školy, takzvané koleč, které už jsou zaměřené na nějakou konkrétní specializaci, ať už je to sestry ve zdravotnictví, nebo nějaké administrativní um, zajištění. Um, nebo pak to můžou být takové školy technického rázu, kde se učí vyloženě třeba děvčata na kadeřnice, švadleny, kluci vlastně nějaké technické obory. A po tadyhle těch količ vlastně pak mají děcka možnost ještě studovat dál na univerzitách, anebo už se zapojit vlastně do toho pracovního procesu. A, a tam oni často zakládají rodiny a a moc je hezký, že máme i zpětné vazby, protože my jsme s tímhle projektem začínali v roce 2002. Takže už vlastně jsme dovedli ty malé děti v první třídě, tak už jsou dneska dospělými lidmi, už mají svoje rodiny a často právě pomáhají v těch místních komunitách, organizují ty projekty a, a je to velice roztomilý, protože když pak tam přijedeme, tak říkají, no my jsme se poprvé viděli, když jsem byl v první třídě a dneska už jsem vlastně jako dobrovolný koordinátor tak, tak to je moc hezký vidět, že vlastně ta pomoc má smysl a že ve finále vlastně to nekončí u jednoho dítěte, ale pomáhá to celým rodinám nebo komunitám. Skvělý, děkuju. A potom tady mám ještě druhý projekt. To je komunitní centrum na ostrově, na takzvaném ostrově Naděje. Je to na Rusinka, Rusinga Island a já bych se o tomto projektu chtěla pobavit, protože to je hodně zajímavý a velmi rozsáhlý projekt. Možná, že to. Dokončíme potom v druhém vstupu, ve třetím vstupu, ale povězte mi o něm něco. Uh -huh. Tak my, vlastně, když jsme poprvé přijeli do Keni, tak ne, že bychom hnedka se vydali do těch čtvrtí a, a do všech míst Keni, ale my jsme šli na univerzity a tam jsme vlastně teda mluvili, představovali ty projekty a takhle jsme se právě dostali s jedním uh, kamarádem Kenem až na ten ostrov Rusinga Island. A my jsme vlastně tím, že jsme byli s těma lidma v terénu, tak jsme řešili vždycky ten daný projekt v té dané oblasti. Takže třeba v oblasti Kauty se řešily problémy s vodou. A na Rusinga jsme zjistili, že tam vlastně je hodně syrotků, kteří tam zůstávají bez zabezpečení. A tak v té komunitě vznikla vlastně potřeba tam vybudovat nějaké komunitní centrum, které by řešilo problémy té místní komunity. Začalo se tam vlastně se školkou když děti vystudovali školku, tak jsme otevřeli základní školu a každý rok jsme vlastně přidávali jednu třídu a v současné době už jsou děti v prvním ročníku střední školy. Je tam i klinika, takže vlastně to řeší i zdravotní situaci ostrova a jsou tam dvě budovy siročince, jeden, jedna budova pro dívky a jedna pro, pro chlapce. Kolik máte dětí? Denně tam je přes 400 dětí v současné době. V té škole? dohromady, v té materské škole, v školce a, a na střední škole. Um, tak to je asi, já nevím, možná, jestli ještě chcete něco zmínit ohledně toho Ostrova naděje. No, je to moc zajímavé, jak vlastně se to rozrůstalo krok po kroku. Tak... Ten projekt vlastně ta komunita hodně cítí za svý a, a jede vlastně a nabaluje se tam další věci, takže se tam přidala, přidalo i farmaření, hledají se způsoby, jak ten projekt vlastně dovést k nějaké udržitelnosti, aby mohl fungovat tak to je moc hezký sledovat. Otevřela se tam i dílna, takže ženy místní opracovávají mastková zvířátka, barví je, my je tady prodáváme ve férovém obchůdku a zase vlastně ty peníze vracíme naspátek do toho projektu. Tak to je moc hezký sledovat, jak vlastně se to rozvíjí a jak krok po kroku vlastně se přidávají další věci. Tak vy jste zmiňovala férový obchůdek, pověste nám něco o tom. My jsme vlastně hledali možnosti, jak ty projekty, jak už jste říkala v tom prvním stopu, na jaké dárce se obracíme, tak samozřejmě hledáme i možnosti, co nabídnout, aby jsme vlastně ty projekty mohli dál rozvíjet a ten férový obchudek je právě jednou z tou činností. My dovážíme skení kávu, čaj, dovážíme vlastně typické africké rukodělné výrobky z mastku, a tady je prodáváme a ten výdělek zase vracíme Těm místním do, do těch projektů nebo těm místním výrobcům. Takže když bychom vás chtěli podpořit, tak uh, si můžeme něco zakoupit z férového obchodu. Určitě koukněte na naše stránky a, a myslím, že káva je výborná, té nejlepší kvality. Kdo je milovník čaje, tak určitě si přijde taky na své, anebo pro radost nějaké věci. Děláme i dárkové certifikáty, takže člověk vlastně může i třeba podpořit finanční nějakou částkou od dvou stovek nebo od 150 korun až třeba po, po tisíce a dostane takový malý dáreček a dárkový certifikát, že podpořil ten projekt. Takže možnosti jsou různé a budeme moc rádi. Tak jo, děkujeme. Vy posloucháte večerní vysílání rádia Aplaus a to konkrétně pořad neziskovky Slenkou Roštokovou. Já tady mám dneska paní Simonu Hrstusovou a bavíme se o neziskové organizaci Centrum na rovinu. Toto centrum pomáhá africkým dětem vystudovat mimo jiné. Těch projektů je mnoho, my jsme už tady některé zmiňovali. Na, v dalším vstupu se budeme bavit o budoucnosti, o plánech a projektech, které tato nezisková organizace plánuje. Takže s náma určitě zůstaňte. A teď už skupina Sting. Ziskovky. Je pondělí 16. května a vy posloucháte večerní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Já tady mám paní Simonu Heřtusovou a bavíme se o neziskové organizaci Centrum na rovinu, které pomáhá africkým dětem studovat mimo jiné. V, v, v uplynulých dvou stupech jsme se bavili o neziskové organizaci, o jednotlivých projektech a teď se budeme bavit o tom, kam by nás paní Heřtusová se svojí organizací pozvala. Tak asi nejbližší akci je příští týden benefiční módní přehlídka v Kutné hoře v pátek 27. května. Pořádají vlastně pro nás módní přehlídku, snad tam bude i aukce, budeme tam mít určitě prezentační stánek, takže kdo by se chtěl přijít podívat a podpořit takovou akci, jejíž výdělek bude právě pro děti z komunitního centra Ostrov naděje, tak určitě srdečně zveme. A další Jenom bych se zeptala, ještě, když je to módní přehlídka, jaké tam budou modely. Modely tam budou, budou to studenti z Línské univerzity, tak tam budou vlastně prezentovat svoje modely. Obálku právě nafotila, nebo plagáty nafotila Vivien z Bratislavy, jak jsem o ní mluvila v minulém vstupu. Takže myslím, že to bude určitě velmi kreativní, velmi živé a určitě si tam přijde na své, určitě různé věkové skupiny. A ty modely si tam budou? Moc zdražit? Já myslím, že oni plánují, že určitě ne všechny, ale že plánují, že by rádi něco vydražili. Takže říkáte 27. května Dv v Kutné hoře, V Kutné hoře, je... ano. Super, tak jo, tak děkujeme. A potom ještě něco? No a pak plánujeme ještě jednu akci na 1. června. Kolegyně, to je teď při té poslední cesty do Kenii v lednu, v únoru, tak tam dělali fotografický workshop, ze kterého vznikly moc krásné fotografie, které fotily právě děti. Fotily, jak oni vidí ten život na ostrově, nebo ve škole, nebo co je pro ně důležité. Takže prvé, 1. června od 6 hodin bude vernisáž v galerii Art and Coffee na Praze 1 a celý měsíc pak budete moci prohlédnout vlastně fotografie, jak vidí svět děti z Rusinga Island. Super, a potom tady mám ještě jeden projekt nebo jednu akci, kterou plánujete, a to je v létě ve dvoře Králový dotek Afriky. Ano, my vždycky vlastně to léto využíváme, protože je hodně festivalů, takže jsme pozvané, pozváni do Dvora Králového, kde je celý týden věnovaný Africe a workshopům a neziskovým organizacím a my tam budeme ten poslední víkend, ale můžete nás potkat i tady v Praze na festivalu Kaleidoskop, ten je 11. června a určitě se potkáme ještě na dalších letních festivalech. Koukala jsem, že i máte projekty v České republice. Tady jsem si našla projekt Projektový den. Ještě bych ho ráda zmínila, protože mi přijde hodně zajímavý. My se samozřejmě snažíme tady v České republice dělat osvětové akce, jak pro veřejnost, tak na školách pro děti, přiblížit jim uh, tu situaci v Africe, ne nějakými nudnými přednáškami, ale takovýma interaktivníma workshopama, aby si vyzkoušeli třeba africké oblečení, nebo aby si zkusili vyrobit právě to maskové zvířátko, aby si zkusili, jak asi vypadá ten život v tom malém africkém domečku. Uh, jak, jak, to simulujete, s tou zrovna konkrétně? Máme vlastně připravené různé hry, nebo máme připravený vlastně takový jako jednoduchý domeček, který rychle v té třídě postavíme, jenom aby si dokázali představit ten prostor. Uh, vozíme sebou africké oblečení, takže vlastně se oblíknou, mohou si vyzkoušet, jak ženy nosí miminka na zádech, jak nosí ty těžké věci na hlavách. Takže takovýhle má jednoduchý má věc, nebo si vyrobí šperky z papíru takové jednoduché vlastně workshopy, nebo i pak už složitější třeba prostřední školy, kde už třeba poznají, jaký je rozdíl mezi rozvojovou a humanitární pomocí, nebo si vyzkoušejí nějaké hry, jak asi se třeba žije taková jedna velká hezká hra, kde si zkusí stát na chvíli tím zemědělcem v Africe, pěstovat plodiny a, a co se stane, když přijde období sucha, když přijde nějaká nemoc. Takže je to přizpůsobeno. Do, ve školkách s dětma hrajeme africkou pohádku. Co to je? Děti vlastně příběhem se seznámí s jednou pohádkou. Máme takové kulisy, africké oblečení, takže si i zahrají a vlastně společně sestavujeme domino pohádkové a společně tvoříme ten příběh. Koukala jsem, že děláte i přednášky. Pro střední školy, vysoké školy? Taky, ano. Snažíme se vlastně představit tu situaci, jaká je, co tam ty lidi prožívají, aby vlastně ty lidé zjistili, že ta Afrika nejsou to nějaké méně cení lidé nebo hloupí, že vlastně jsou na tom úplně stejně jako my, mají touhu po životě, cestovat, studovat, najít si zaměstnání, jenom se narodili v trochu jiných podmínkách než, než jsme my, takže ve finále to pak působí vlastně i na druhou stranu jako prevence rasismu, diskriminace, protože najednou ty děti, vlastně už je to konkrétní nějaký člověk, zjistí vlastně, že je úplně stejný jako oni, jenom vypadá trochu jinak a mluví jinou řečí. Tak jo... Ještě máme pět minutek, tak mě by možná zajímalo, když jste se poprvé setkala s lidmi z Afriky, jak moc je jiná jejich mentalita? V čem se líší od tí naší? Pro mě tam bylo hodně věcí jiných, protože Oni samozřejmě jsou velice otevření, vstřícní. Hned, když vás vidí na ulici, vidí tam bělocha, tak hned se k, váma, k vám hrnou, objímají vás, podají vám ruku, stojí hodně blízko, takže já jsem měla tu první cestu tendenci pořád dělat krok dozadu, ale samozřejmě není to z pocitu, že by vám chtěli něco udělat okráz vás, ale mají zájem o to, odkaď jste, co tam jedete dělat, vidíte tam ty děti, které i když žijou v těch podmínkách, v jakých jsou, tak pořád mají úsměv na tváři. I ty místní lidé, když vy je potkáte někde na ulici, tak to jsou čistě oblečený lidé, který vás teďka pozvou a jdete těma bahnitýma cestičkama k ním domů, kde je malý domeček 3x3 metry a oni s hrdostí tam stojí, pojďte dál, vítám vás ve svém domě, kde je všechno naklizeno s bílýma dečkama. Takže tam opravdu ta mentalita je velice vstřícná, otevřená. A já musím říct, že každá ta cesta mi trochu otevřela oči, že jsem si trochu srovnala ty hodnoty a, a říkala jsem si, co já tady řeším za věci. A ty lidé v Africe vlastně s úsměvem tam přežívají ten každodenní život a snaží, snaží se tam najít nějaké řešení. Takže určitě doporučuji každému navštívit nejenom Afriku, ale já myslím, že každá návštěva vlastně jiné kultury, jiného kontinentu je ve finále velkém, velkým obohacením, protože zjistíte, že věci, které fungují, na kterých jste zvyklí, tak nemusí takhle fungovat a, a je to vždycky, myslím, velkým přínosem. A ještě by mě zajímalo naopak, když sem přijede ten člověk z té Keny a nějakou dobu tady je, vy jste říkala, že ta věková, věk, věkový, to věkové rozmezí je široké, takže se jezdí lidé od 18 třeba do 40, tak by mě zajímalo, jak takový člověk Pohlíží na, naš, na naši uhum. mentalitu. Jak nás oni vnímají? Tak to bylo taky moc zajímavé, protože ano, byli tady vlastně od těch studentů až po ty koordinátoři, kteří jsou i třeba 50 letí, a oni samozřejmě, když jsem přijeli a vezli jsme je z letiště, tak první, co komentovali, říkali, co se tady stalo? A my jsme říkali, jak to myslí tam. Oni říkali, všichni na těch zastávkách jako mají ty výrazy nešťastný, nikdo se s nikým nebaví. Tady jako se stala nějaká velká katastrofa, něco se děje. A my jsme říkali, ne, to je asi jenom ta mentalita. A pak oni komentovali, že je to tak, když přijedete k někomu domů, tak samozřejmě hnedka všichni sousedí se přijdou podívat, přijdou vás pozdravit. A on říkal, já tady bydlím ve tvým domě a opravdu přijde jenom ten člověk z toho patra, nebo když ty koho pozveš, zavoláš, nebo na ulici. Já jdu po ulici a není to tak. Všichni jako koukají, říkají si, jo, tak odkaď asi je, ale nikdo se mě nezeptá, nikdo mi tu ruku nepodá. Takže to samozřejmě pro ně bylo hodně jiný, že říkali, vy tady žijete hodně vlastně jako individua nebo jako rodiny, tam je to hodně o té komunitě, o tom společném životě, takže to hodně komentovali. No a pak samozřejmě jídlo, to bylo další, protože u nich to jídlo přece jenom je pestřejší v tom, že mají třeba fazole, rýži, ovoce, další zeleninu, a tady často. A má to jasné názvy, je to jednoduché, a je to jasné. A tady, když jsme je vzali do restaurace, tak oni říkali, co to je, tady je prostě desítky jídel, všechny různé varianty, že to bylo pro ně strašně složitý, že říkali, tady ten život je neuvěřitelně složitý. No, vidíte to. Tak jo, tak já myslím, že čas se nám pomaličku nachýlil ke konci. Já vás ještě zároveň, já se tady rozloučím a zároveň vás ještě pozvu na příští týden. Měla jsem tady dneska velmi milou paní, Monu Herstusovou, která přišla z neziskové organizace Centrum na rovinu, a bavili jsme se o adopci na dálku a o různých projektech, jak pomáhat v Africe dětem, rodinám z chudých čtvrtí. Pokud by vás zajímaly blížší informace a chtěli byste se zapojit do pomoci, tak potom neváhejte navštívit www stránky, které jsou www.centrum na rovinu, nebo potom pokud byste měli zájem o adopci nějakého konkrétního dítěte, kterému byste pomohli vystudovat, tak potom navštívte webové stránky www.adopce.afrika a pokud byste chtěli vědět všechno o této neziskové organizaci a aby vám neutekla žádná novinka, tak se je potom přidejte na Facebooku Centrum na rovinu. Tak já paní Hrstusové moc děkuji. Já taky moc děkuji. Děkuji za pozvání a za krásný výběr muziky. Bylo to moc příjemné. Děkuji. To jsem ráda. Tak, a e, já také děkuji. A příští týden si pozvu do vysílání obecně prospěšnou společnost Asistenci OPS. E, to, je, to je organizace, která je poskytovatelem sociálních služeb pro více než 250 lidí s tělesným a kombinovaným postižením v Praze. Takže pokud vás to zajímá, tak si nás opět nalaďte příští pondělí v 8 hodin na rádiu. Aplaus. Hezký večer vám přeji. Dobrou noc. Neziskovky.